Dobré odpoledne všem na Tuchlovické pouti. To je opravdu taková krása a taková radost vás tady vidět plný letiště po 25 letech. Nádhera. Díky moc všem, kteří jste přišli. Já mám v tuto chvíli ještě větší radost, protože můžu uvést dětský soubor Jarošáček z Mělníka. A Mělník a Tuchlovice toho mají možná víc společného, než si dokážeme na první myšlenku uvědomit. Samozřejmě Mělníku zůstává ta výjimečnost toho krásného historického města, pěstování vinné révy, to asi v Tuchlovicích už nebude, ale co mají společné, to je dlouhodobá tradice uchovávání lidových tradic. A na obou místech jsou lidé, kteří si uvědomují, že o lidové tradice je zapotřebí pečovat. A s touto myšlenkou zakládala dneska, už tuším, před 24 lety, tak to se nám taky blíží, kulaté výročí, před 24 lety zakládala Šárka Kuželová samostatný dětský soubor Jarošáček. A od té doby je Jarošáček v Tuchlovicích jako doma. Už někdy před asi 16 lety, možná si někteří z vás na to vzpomenou, nám tady předvedli charakteristické pásmo s názvem Dětský tanec od dětský vrkoč. Vrkoč to je taky jedna z charakteristik Mělníka. V Mělníce mají festival Vrkoč, v Tuchlovicích máme pouť. A dnes přichází Jarošáček opět s tancem o dětský vrkoč, ale protože plyne čas, tak to vlastně bude tanec sice tradiční, ale úplně nový. Jestli náhodou někdo z vás by neviděl, co to je vrkoč, tak je to tradiční staročeské pečivo, takový věnec nebo několik věnců nad sebou z vánočkového těsta, ale pec tady teda dneska určitě nebudeme ani rozdávat recepty. Je krásně ozdobený sušeným ovocem, bývají na něm i pentle, a ten vrkoč, o který se bude jednat v následujícím tanci, tak je spojen s masopustním obdobím, přímo s masopustním úterkem, kdy děcka, taková ta děcka už trochu odrostlejší, ale která ještě nemohou na tu dospěláckou večerní masopustní zábavu, mají svůj odpolední tanec. A ten končí tím, že chlapec, který dostane tenhle krásný vrkoč, tak může oficiálně doprovodit dívku domů. Takže se těšíme na Jarošáček z Mělníka.
Thank you.
to? Já jenom, že život není jenom poetika. Jestli má tady majitel auta 2AZ 3725, černá oktávka, že prosíme, jestli by si přeparkoval. A už jsem tady nebyla a už přijde někdo, koho máte moc rádi.